Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Chceme více, ale nevážíme si ani toho, co již máme. Stále toužíme po nových věcech a stále něco napravujeme. Uvědomujeme si a vážíme si vůbec toho, co již v životě máme? Je čas se nad tím zamyslet. Pokud vás tohle video zaujalo, tak se můžete více dozvědět v našem článku na webu. Odkaz na náš článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.